Celému ostrovu dominuje majestátní sopečný vrchol Pico del Teide, nejvyšší hora španělského království, kterou byste marně hledali na mapě Evropy. Pyšní se jí právě Tenerife. Území ostrova vzniklo při velkém sopečném výbuchu, při kterém došlo ke spojení tří menších ostrovů v jediný. Ve výšce kolem 2000 metrů zanechala sopečná činnost kráter Cañadas del Teide o průměru 20 kilometrů. Krajina rozervaných vulkanických skal a písečných dun působí na člověka velmi neobvyklým dojmem a panuje v ní zvláštní ticho. Pico del Teide se vypíná do výšky 3718 metrů nad hladinou Atlantického oceánu a pod ním na návětrných svazích můžete spatřit velké mraky.